Dobrý den, jmenuji se Tomáš Krásenský a jsem audiofil. Nebojte, není to žádná uchylka, teda vlastně je, ale jenom taková maličká a docela neškodná. Zkrátka, mám rád kvalitní zvuk. A proto jsem kvitoval s povděkem, že můžu vyzkoušet něco od JBL. JBL. Tahle tři písmena jsou ve světě audiotechniky pojmem. Jsou to iniciály zakladatele legendární značky Repro Soustav. Byla založena už v roce 1946 a na svém kontě má spoustu patentů a především skvělého zvuku. Namátkou v 60. letech minulého století repráky JBL nechyběly na Woodstocku, později značka stála u zrodu standardu THX Prokina. Dnes ozvučení JBL najdete třeba ve Ferrari. Chtěli byste taky něco od JBL? To asi bude ranec, říkáte si. Když zabrousíte do oboru profesionálního ozvučení, tak se přes kapsu plácnete. Když ale budete koukat dál, zjistíte, že JBL má něco i pro nás, obyčejné smrtelníky. Jmenuje se to Flip 4. Je to malý reproduktor s velkým zvukem a se spoustou přívlastků. Přenosný, odolný, vodotěsný nebo bezdrátový. U Repro Soustav podobně jako u spalovacích motorů platí, že objem ničím nenahradíš, leda ještě větším objemem. Proto jsem byl zvědavý, co tenhle půl litr dokáže. Že by mi tenhle drobek vysklil okna, to jsem ani nečekal. JBL zkrátka nešlo o to udělat jen co největší kravál, ale především co nejlepší zvuk. A to se jim opravdu povedlo. Flip 4 samozřejmě hraje hezky na hlas, ale především má příjemný a vyrovnaný zvuk. Žádné ploché dunění bez čitelných středů a výšek. Zkrátka přesně to, co bych od zvukové legendy očekával. Pro vás, kteří tohle video posloucháte na lepší aparatuře, je následující srovnání. Nejdřív si poslechněte, jak hraje slušný mobilní telefon na plné pecky. A teď, jak na plný výkon hraje JBL Flip 4. Ještě pár technikálí. Zvuk z telefonu, tabletu nebo počítače do reproduktoru dostanete přes Bluetooth. Stačí obě zařízení spárovat. Flip 4 může být spárován až se dvěma zařízeními najednou. Současně má ale také aux-in, tedy vstup pro připojení pomocí kabelu s 3,5 jackem. Pod gumovou krytkou najdete ještě konektor USB pro nabíjení akumulátoru reproduktoru. Ten je litiový o kapacitě 3 Ah, což stačí asi na 12 hodin hudby. Vím, že nesušíte kočky v mikrovlnce a ani si při řízení karavanu nejdete schrupnout do alkovny, přesto si dovolím malou poznámku. Po dobu otevření gumové krytky, tedy při nabíjení či připojení audiokabelu, reproduktor není vodotěsný. Reproduktor má ještě speciální funkci JBL Connect Plus, která dovoluje vzájemně bezdrátově propojit libovolný počet zařízení JBL s touto funkcí. Pár flipů po bitě a mejdan může začít. Flip 4 není jen reproduktor, respektive reprosoustava, ale funguje i jako komunikátor. Já ho využívám jako velmi kvalitní handsfree většinou v dílně, protože jakmile začnu něco dělat, zákonitě zazvoní telefon. Fajnšmekři využijí taky asistenty Siri a Google Now s hlasovým ovládáním. Nabídka 6 různobarevných verzí a jedné s vojenskou kamufláží už je jenom taková třešnička na dortu. Muziku poslouchám rád a nejlépe skoro všude. Přitom požaduju co nejlepší kvalitu a to se u Flipu podařilo skloubit. Při minimálních rozměrech má skvělý zvuk, velmi dlouhou výdrž a ještě k tomu je vodotěsný. Můžu si ho tedy vzít prakticky kamkoliv. Mimochodem, Konráda mají ještě větší příbuzné tady toho JBL a ty hrajou ještě o chlup líp.